Kalendář ukazoval jaro, ale rtuť teploměru byla 2 dílky nad nulou a vál ledový vítr. Turisté jako účastníci závodu ukázali, že mají pro strach uděláno. Start závodu a jeho cíl byl na turistické základně u Kralupského koupaliště. Trať vedla přilehlým lesoparkem. Závodnice a závodníci byli rozděleni do kategorií podle věku, od přípravky až po dospělé. Startovalo se v časových intervalech. Délka trati a úkoly, které museli účastníci plnit, byly úměrné věku a výkonnosti. Na trati čekali závodníky různé úkoly. Uveďme si je. Hotmíčkem na cíl, lanová lávka, kulturně poznávací činnost, orientace mapy, turistické značky, azimuty, odhad vzdáleností, poznávání dřevin a uzle. Každý účastník měl kartičku na zaznamenávání výsledků. To se potom hodnotilo s průběžným časem. Závodilo víc jak 150 účastníků. První startoval v 10 hodin a poslední 2 minuty po 13. hodině. Bylo to časově náročné, ale kralupští organizátoři pod vedením Zdeňka Vejrosty obstáli na jedničku. Obdiv zaslouží rozhodčí na stanovištích, kteří statečně čelili nepřízni počasí. Souběžně s turistickým závodem probíhala soutěž ve stavbě stanu. Jak to závodníci zvládli, dokumentují naše další záběry. Závěrečné vyhlášení provedla Monika Weinerová s Kristínou Nejedlou za přispění dalších členů Kralupského klubu českých turistů. Díky sponzorům si vítězové odnášeli praktické i sladké odměny. Nejbližší turistickou akcí bude pochod do Okoře bez Oře v sobotu 6. dubna. Všichni jste srdečně zváni na start u Kralupského nádraží.